Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie smokes for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Hail Mary, full of grace. Smack the bitch in the face, take her Gucci bag and a North Face off her back. Jab her if she act funny with the money. Oh, you got me mistaken, honey. I don't wanna rape ya, I just want to... No, prohráli jste ten další kontakt. Já už nejdu si kokat. Jakže nejdeš, dělej. Trackcase, to je 30 centů. Už to mám pozdělo. Nemáš, Jakub, ještě to nemáš dost. Ale mám. Ještě jsem hrál se mnou. Už šukala tvoje mamka, mi dávala tyhle do prdela. Takže tvojí fotra bude rád. Ach jo. Skončila tvá penalizace kompetitivních zápasů, super. Aha. Udělal si příliš mnoho poškození s mým spoluhráčem. Co to je za furika, co mám v týmu? Proč jsi to byl Amerika? Kdybys to rozmyslel? Co to je tvůj přítel, vole? Undertaker. Tvůj přítel? Je, to je další Slovak, ty kokot. Jo, to je Slovak, no. To by? Ten bude taky plačka celou hru, ty vole. Že ty nemičky vůbec tak. No, já si kokot Slovensku. Dáme, já neudělal jsem další obrázek s Dominikem, určitě ho nemůžu poslat dřív, bych musel alta být. Tak ti to pošlu. Kurva, rašilačko! Hele, čudák. Pomoc, ještě jeden špalat. Já, oni jsou všude. Teď si jdu. Co si zajebal, půjde nám. No, super, čudák se, jak věděli, co musím říct. Ty seš píšu. To je pěkné, najvdomě, ne? Díky, díky. On pasuje s rukavicama. Co to má ten Slovak na zádech, nějakou plynovou bombu? Čo? Odbouchneme Slovak. Letí do vesmíru, vole. Let's go! Já bych střelil do té plynové bomby na zádech. Ty musíš mu prostě zbraň v ruce a běhat nějaká piče. Tak ně? Pitu minus 70. Ten funny shit. Pěkně. Old made in China. Ti dám cigánskou kokota do huby. A? Pěkně vzal cigán. Beri na vole, Daniel. Už mám revolver, ty kokota. Chápat, je to kokos slovenský. No, prostě byl v okně, ale jsem mu nabejtil, aby ho ten žluzej mohl zabít. Okno je úplně jiná čas mapy, ale nevadí. No, ono je to skurvený v okně. Co by jenom vypadá v okně. Nevíš? To nemá to demo v okně, nebo? Koukám se na jedno teď. Na okno. Ej, myslíte, že kdybych trefil toho Slováka, se myslím, že bude mít nervy? Jo. Baha, bys než dostal minu, ale... Zase nikdo kurva nekryje mít, jak se... Ježe, ty se kečkem pokryt nebudu, vole. Já jdu pokryt zrovna. Kurva, zpítu vycházej, buzerať. Proč to jo, já to mrdám, píčo, vole, proč to nikdo nerotuje? Přijde, jak to je moje šance. No, on ještě kem byl na bečku, vole, ten žlutí votavka. To je Slovak, kdo píče. Já nevím, co mám dělat, já jsem strop. Teď je na bečku, jo? Je na nás kákem píš za rohem, vole. Čo to bylo dobrý? Mě nastrval, když si koupal normální zbraně. Se mě nebude pohledat. Nechce se zabít. Zlatý Valorant. Půjdem pak na Valorant. Ani nahoru, ty vole. Valorant už nezapínám nikdy. Tak ono tam nemůžeš vybírat ani jaké mapy chceš hrát, ne? Nemůžeš, no. To napíš. A dobře, že jsi tam troli. Ta hra je mrtka, yeah. ta hra je mrtka. Aha, to je to nejvící čurák. Hary, kdy dostane report. Asi, nevím, nevím. Jo, počkej, jdeme jak ačku. Já ti nedám nic. Co pěkně dobře. Side, side. Nice. Vy jste o studa národa. To bude Bčko, to je lítá, ty granáty, všechno. Yeah. Kurva, už dostává ten žlutý, já mu pomáhat nebudu. To je Slovák. Jestli zbraň. Bomb has been planted. Já mě nesu na bečku. Flat frag!
flashbang. Smoke. The C4 is getting defused. Terrorists win. Zamířil píče. Počkej, jak se to dělá to žvaní? To musím nabindovat, vole, to musím najít. Napíš Joy Spoy na YouTube a potom jeho video tam na GameStop v deskripci. Proč to vůbec předávali do té hry, až tam můžeš vyřízt? Já nevím. Aby si směřoval, tak už nevím. Já to mě zle, chlapci. Kváčko! Není. To je normálně zle. Nebo zůstaň na Bčku spíš, zůstaň na Bčku. Já to obejdu. Počkej, já vydám push for info, ti dáš je jíst. Co? Kurva, backtrack má teď. Nemohl vědět prostě kochu teď. Na rekord. Já jsme jim to kolo odevzdali, aby nejeli tak už za 7 gram, by jsme mohli hrát takhle víc bodu. Však ten žlutý vole má repráky s nitrem na zadu vole. Snad pouštím slovenskou hymnu, buzo. Kard blasem, jo. Nebo to našlo, ne? Ani nahoru. Jo, Jakube, pojď, běžím za hned za tebou s buzonem. Kurva! Už ne, už teď si to rozmyslí, Jakube. Čurák! A stejně byl mrtvý. Zdejně, teď už jsi byl mrtvý, když já jsem byl nikde. Nebude buga, tam nebude bomba, mám piči. Komu ten má tak 60, ty píčo? Já se bojím se, když na mě zařuje. Oni jsou tady, a jich tady hodně. Píčo, ty se bojíš? A prosím, pokud mají vyháčky, nebo tam vyháze granáty, dva pro jistotu, nebo? Zaj tu? Dáme ale zapni, jízi, Frax. Čo to je Bůchova? On hraje jako bot, ale aim má dobrý. Já mám málo. A ty jsme mu všechny nahitovali, že se pak hraje. No je hezky, hezky, pěkně. To nedá. Pěkně. Pěkně. Faggot má tak bombu. Počkej Slovaka. On to pušuje? Deploying flashbang. Bude pušit, neboj. Kurva. Slovak on jebe. Čím ho nepomůžu.